zase! Nemám ty potky! Hele! Hele, už jde, klas! Pojď to! On to není, ne, nezvědčuj to! A ještě dva Vario tam měl, jak Fendi jezdili. Tak co s tím se rozhodne s tím? Jak se na někoho na ty tak můj tutoriál, stačí? A to spojky je taková kontena. A valíme! A táta se zapne majáky, ale on mě nezap. Majáky! A to se! A to čtyři! Jedině jak bez majáky! No jak to tady pokryt, ty vole! Ne, ne! Vyřídí si auto a ty vole. No to je nebrat, co to je. Ale mě majáka mi je nakonec majáka. Já mám prý do 6 vole. Čtvrtě na 7. Tak no, jestli to spálo. Já vidím, to je úplně kudy snadně, ty vole. Jede, vole. Já vidím, jak mi jede do 3 vole. Tam je zase mrtvák, ty
ten jezdí.